druhého dílu videa Loipe na téma motivace s Pavlínou Bohunovou z Štětské smečky. V prvním díle jsme si řekli, jak psa motivovat, jak ho odměňovat z ruky a co dělat, když už máme psa se zlozvykem. Rozhodně to není jednoduchá práce, ale v případě, že budete trpěliví a toho psa přesvědčíte, že bude jíst podle vás a ne kdy on sám chce a to jídlo si zaslouží, tak budete mít vybudovaný pevný základ, na který můžeme stavět dál. A to, co dělat dál, si řekneme v dnešním díle. První otázka bude, jak úplně začít. Předpokládám, že nezačnu toho psa odměňovat z ruky nebo krmit z ruky hned někde ve městě, ale začínám asi někde doma v klidném prostředí. Vlastně dřív musí pochopit takový ty základní principy. Kdy se žere, kdy se odpočívá, kdy jsem aktivní, kdy spolupracuji s člověkem. To znamená, že když se podíváme na ten model toho krmení, tak já nejdřív musím psovi vysvětlit, teď se bude jíst. Teď máš příležitost se nažrat. Takže v ten čas, který chci já, si zavolám v klidu psa, vezmu si tu misku, tu krmnou dávku, kterou bych mu za normálních okolností dala a během pár pokusů toho psa prostě nakrmím. Jsou to většinou 2-3 minuty. Nepotřebuji na to víc času. Jo? A tím to celý skončí. Trénink v podstatě začnu, protože všechno, co se psem dělám, je pro mě trénink. Takže psa si zavolám, tím zahajuju trénink. Chviličku si odkrmuju a pak mu řeknu konec. Tím, že mu řeknu konec, je to signál, který říká po každý a ten pes ví, že už se mi potom nemusí dál věnovat a opět si můžu jít po svém. Jo? Takže tohle to dělám nejdřív doma. Postupem času to začnu dělat například v jiné místnosti doma, pak to přenesu třeba na chodbu, pak to přenesu před panelák, nebo před byt, nebo před barák, to jedno na terasu, a teprve potom to přenesu třeba před zahradu. Jo? A pak začínám postupně víc odkrmovat třeba na vycházce, anebo třeba i v tom prostředí, který potřebujeme, aby teprve se mnou fungoval, jako je město, vesnice a tak dále. Když takhle prokrmím tu denní dávku krmení při tom výcviku, tak pak tomu sobě večer prostě nedám do misky žrádlo. Nedám, protože on už má nažraný. Jasně. Pokud toho psa budu krmit znovu do misky, tak nebude mít potom zájem být krmený v těch náročnějších situacích, protože proč by žral venku, když doma žere zadarmo za nic. Jasně. A když mám už třeba dospělýho psa, rozhodnu se, že teda zítra začnu, tu dávku v klidu prokrmím doma a pak budu na procházku, tudíž tam je ta šance, že on mi zase udělá nějaký ten zlozvyk, že mi uteče, tak já ty procházky bych měla mít na vodítku, aby ten pes neudělal tu chybu. Určitě. Potřeba si stanovit, co se kdy se psem bude dělat. Takže máte vycházku, jejímž cílem je psa unavit. To znamená, chcem psa vyvítat, unavit. Prostě nepotřeba, aby nějak výrazně přemýšlel, potřeba, aby pes pustil páru. Vyberu si takový místo, kde nemůže vyvádět kraveny ten pes. Pokud máte ohaře, nebo prostě teriéra, prostě psa, který jakmile zbystří strnu, tak za ní vypálí. Běžte na takovou louku, kde ty srny nejsou. Mám oči, rozhrnu se, buď tam ta srna je, nebo tam není. Když tam není, pustím psa. Můžu ho nechat běhat libovolně, jak hrdlo ráčí. Pokud vezmete takovýhleho psa do lesa a za první zatáčku bude srna, nemáte šanci s tím cokoliv udělat. To znamená, že pokud je cílem psa opravdu unavit, nedoporučuju s ním chodit nikam, kde nemáte přehled. Jo? To znamená, že to je první krok. Druhý krok je, že když chcete s tím psem potom dělat nějaké zapřahávání a podobné věci, OK, dejte si ho do postroje a můžete s ním chodit na lesní cestu běhat. Tam se potom žrát nebude samozřejmě. Jo? Ale rozlišit tyhle ty vlastně situace, kdy se co dělá. To znamená prostředí, kdy chcete, aby pes se soustředil na vás, tak tam bude žrát. Prostředí, kde bude pracovat jednou, tak tam bude pracovat, ale nenechte ho tam naučit běhat zase na. A když budu toho psa už mít naučenýho, že mi
žere doma a v okolí prostě v klidu a mám ho pod kontrolou a on si toho žrádla bude mě váží, tak jak pokračuju pak dál? Pak můžeme začít na to navazovat s tím, že chceme potom psovi, aby v tom prostředí začal dělat nějaký náročnější cviky. V podstatě to máte udělaný takový ten hrubý základ k tomu, abyste s tím psem mohli začít jakkoliv pracovat. Ať třeba obedience, agility a tak dále a tak dále. Jo, takže v podstatě tenhle ten princip, tenhle ten vlastně jakoby režim my tvoříme proto, aby ten pes do budoucna byl schopný v jakémkoliv prostředí fungovat a spolupracovat s náma. A k tomu úplně vidím otázky, ale já s tím jsem přece nechci soutěžit v poslušnosti a tak. Má i tak smysl s tím psem pak nejenom ho proklamovat, ale cvičit ho nějaký cviky? Je to jako s dětma. Pokud si pořídíte malé dítě, nebo pokud vy si pořídíte dítě, tak je velmi pravděpodobný, že pokud ho budete jenom mít, tak s tím nebudete mít žádný vztah. Vztah vznikne až tím, že si děláte nějakou tu činnost a nějakou tu něco, to, co toho dotyčního jakoby baví. Pochybuju, že se pes smíří jenom s tím, že vy ho budete jenom doživotně krmit. Proto ta spolupráce s tím zvířetem je velice důležitá. A chcete-li mít s tím psem nějaký jako kvalitní vztah, tak si prostě něco dělat musíte. Jo, protože jinak ten pes stejně do budoucna bude frustrovaný, protože nedostane to, co k tomu, k čemu byl předurčený, aby se vůbec jakoby narodil. Jo, každý je určený ten pes k něčemu. Takže zase mě napadá, že určitě spousta lidí si bude myslet, že krmení jenom když já chci je týrání, tak to týrání není. Vlastně pro psa je přirozenější být organizovaně krmenej, než když já se pořídím psa, se kterým dělám něco, pro co mu určený vlastně není. Přesně tak. A pokud si pořídíte psa, který byl stvořený k tomu, aby buď dlouhý hodiny lítal prostě kolem ovcí a pásl ovce, nebo naopak, aby byl celý dny na pastvinách a ovce střežil, jako třeba pastevci, tak to vám jasně říká, jaký je poslání toho zvířete. Takže takovýhle zvíře, pokud nedostane to adekvátní zaměstnání, tak bude opravdu velmi frustrovaný. Jo. To krmení, jenom zajištění toho primárního vlastně instinktu, a aby jsme s tím se mohli dál začít pracovat. Jo. Ale my potřebujeme toho psa nějakým způsobem prostě zaměstnat, protože bez toho zaměstnání on bude nešťastný a frustrovaný. Je to stejně jako u lidí. A to zaměstnání je to, že my s ním budeme pak cvičit poslušnost, tričky, blbinky, aby se postavil na přední a tak dále. Přesně tak. Pokud si pořídíte psa, který potřebuje opravdu zaměstnat, tak mu musíte najít nějakou adekvátní a alternativní zábavu, pokud mu nemůžete dopřát to, k čemu byl určený. Pokud si pořídíte pastevce, tak asi těžko horko, když nemáte prostě stádo ovcí, tak co on by hlídal asi? Do budoucna by z největší pravděpodobnosti hlídal vaši zahradu, kterou by si povýšil na celou vesnici a pak na celý svět, to znamená tak, jakkoliv se ten pastevec dostane, tam by chtěl něco hlídat a střežit. Jak to vypadá, když pastevec hlídá? No asi tak, že když jde člověk pes, tak ho chce zabít, protože tam nepatří. Takže to asi nechceme, takže ho musíme nějakým adekvátním způsobem jakoby zaměstnat, aby tu energii, kterou má, využil v nějaký náš prospěch. Pokud nemáme to velký území, který může ten pes hlídat. Jo, takže může dělat cokoliv, co si vymyslím, ale pro můj užitek. Když už teda si toho pastevce pořídím. Tak pokračujeme dál. Psa teď začneme prokrmovat v složitějším prostředí, třeba ve městě, kde už jsou nějaký ruchy. Co to pro ten náš vztah nebo pro to chování psa vlastně přinese? Pokud vysvětlíme mému psovi, že tam, kde jezdí auta, chodí psy, jezdí tramvaje, chodí lidi, tak pokud mu vysvětlím, že tady se žene, tak do budoucna se z tohoto prostředí nebo respektive z těch podnětů stane pro psa povel. Hovořím o takzvaném situačním učení, kdy ten pes automaticky si spojí, že když jde pes, tak se u mě žere. To znamená, že já tomu psovi nastavuju to pravidlo takový, že nemá běhat ke psovi, ale naopak ke mně. Do budoucna to vypadá tak, když to dobře zvládnete, dobře to procvičíte, dobře to naučíte vašeho psa, že když jdete po ústí pěšince,
a na konci je zatáčka a ten pes vyhne do té zatáčky a je tam pes, tak ten váš pes se otočí a přijde k vám sám, protože ten pes je pro něj povel pro to, aby se vrátil on sám k vám. A jde tohle to zvládnout pak i s tím dospělým sem, co už má nějaký zlozvyky? Záleží na vaší důslednosti a záleží na tom, jak vy se k tomu postavíte. A možná bych jako zmínila i jako záleží trošičku jakoby na povaze. Protože pokud máte prostě psa, který mu je 5-6 let a ten pes je opravdu velmi, velmi zkažený, tak spoustu situací jako ten pes už prostě nezvládne. Bohužel prostě a je potřeba je velmi, velmi předvídat. A pokud váš pes prostě opravdu 5-6 let dělá nějakou krávovinu, tak tam není jiná šance, než toho psa opravdu už mít naprosto 100% zajištěnýho. A určitě spoustu lidí napadne, že když kdekoliv jsem mezi podnětama ve městě a tak, a toho psa tam prokrmuju a vlastně mu nedovolím dělat nic, co nechci, jestli ten pes není chudák? Rozhodně není chudá, protože ten pes za normálních okolností, kdyby jsme se podívali na ty psy, jak žili před 100 lety, nebo možná jisto je zbytečně jako dlouho, ale dřív byly psy na řetězu, nebo byli v kotci a chodili na plac akorát cvičit, k dispozici na venčení měli zahradu. A paradoxně byli méně frustrovaný než psi dneska. A byli vlastně spokojení. Jako pokud se hovoří o týrání, tak je to to, že vystavíte toho psa neúměrnému tlaku, kterýmu ten pes nerozumí. A to je týrání z mého pohledu. A podotýkám, že týrání já považuji i to, když lidé na psa tlačí, aby udělali něco, čemu on nerozumí. A myslím si, že to je mnohonásobně větší týrání, než to, když já smysluplně nastavím pravidla, kterým ten pes rozumí. Psi, který rozumí pravidlu, že jdou doma ležet v kleci a jsou tam spokojení, tak rozhodně není týrání. Pes, který lítá doma, štěká, je nepříčetný, má k dispozici celý byt, ale neví vlastně, co by, tak je mnohonásobně víc nešťastný a z mýho pohledu i týraný, než ten, který rozumí tomu, že má v klidu ležet v odkládačce. K tomu spokojenému psovi mě napadá, že kde je ta hranice, nebo ten balanc mezi tím, aby pes měl dostatek podnětů a aby nebyl přesycen těmi podněty, nebo naopak nervózní z toho, že ho ráno vemu do města, tam ho nakrmím, pak ho nechám jenom chvilku spát, pak s ním budu cvičit, pak ho vemu do lesa, pak ho vemu na trénink na krosu. Pes je živý tvor, a od toho se to všechno odvíjí. A obecně je takový jakoby pravidlo, nechci říkat, že to je dogma, ale pes by měl zhruba 16 hodin denně spát. Opravdu spát a opravdu odpočívat. Nemyslím, že se tadyhle buchne někde ke dveří. 16 hodin denně to je v noci 8 hodin a přes den 8 hodin. V tom zbylém čase ten pes je nějakým způsobem aktivní, ale ne na plný obrátky. Takže v těch 8 hodinách já mu můžu nějakým způsobem jakoby nalajnovat nějaký jakoby program, ale není to, že 8 hodin jakoby běhá. Takže ten trénink, nebo respektive, jak by to asi tak mělo vypadat, 16 hodin by ten pes měl prostě spát. Tečka. Jako spát. A v těch 8 zbylých hodinách by měl dostat nějakou adekvátní zábavu, kdy si může dělat on sám, co chce. To znamená zabezpečený prostor, kde nemůže vymýšlet hovadiny. Pak ten pes by měl mít přiměřeně zaměstnanou hlavu. To je nějaký ten trénink, řekněme, který já mu nalajnu. A je jedno, jaký je. Buď budu doma chviličku cvičit, nebo si ho vezmu na chviličku do města. A zase je to trénink nějaký socializace. A nebo zaměstná tělo fyzičku. Takže to může být nějaký, řekněme, trénink kanikrosu, agility a tak dále. I když u agility už pozor, zase je to trénink, kdy vy ho musíte rozlišovat fyzička a trénink tý psychický zátěže. No a pak tady máme poslední věc a to je regenerace. A to je regenerační trénink. To může být nějaká klidná vycházka, kdy ten pes si jakoby vyklusává. Takže to jsou vlastně ty 4 základní vlastně jakoby disciplíny, co byste s tím psem měli jakoby dělat v tom čase, kdy je jakoby aktivní. Ale neznamená to tedy, že ten pes 8 hodin
by potom jakoby běhal. Jo? Velice často se setkávám s tím, že lidi potom si vezmou pejska a aby mu udělali dobře, tak ho vezmou opravdu každý den na 4-5 hodinovou jakoby vycházku. Nepovažuji to za nic úplně jako správného. My se často setkáváme s tím, že ty lidi mají toho psa pořád sebou a vlastně ten pes je pak permanentně unavený a když chtějí s něčem začít, tak vlastně už to nejde, protože ten pes na to nemá. Přesně tak, on je přestimulovaný. A proto já vždycky lidem říkám, že netřeba psa trénovat, ale stimulovat. A tuhle tu myšlenku mi vniknul nebo podsunul náš úžasný trenér, který s mým synem trénuje atletiku. A opravdu, je to starý pán, který mu je 76 let a od kterého já jsem tuhle tu myšlenku vlastně převzala. A to je základ všeho. Netrénujte, stimulujte. Říkali jsme si, že 8 hodin může být pes aktivní. Kolik ale hodin, minut ten pes vydrží reálně cvičit, než vypne? Záleží dost na věku psa. Čím je menší ten pes, tím je jako s malým dítětem, tím vydrží méně. Čím je starší, tím vydrží díl. U malé štěně začínám v řádech minut. Jsou to opravdu minuty. Jo, takže ten trénink ze začátku může být 5-minutový, úplně bohatě to stačí. Postupem času se můžu dostávat na víc a víc času a zase záleží na konkrétně jedince. Pokud máte prostě štěně, který vidíte, že se 3 minuty soustředí úplně dokonale, po 3 minutách se začíná odpojovat, proč zbytečně to budu natahovat. Jo? Takže opravdu je to hodně závislý na tom, jak ten pes je starý, jak je natrénovaný, a ještě na tom konkrétním daném jedinci to záleží. A je lepší cvičit několikrát denně, nebo stačí jedna tréninková jednotka? Opět to záleží na daném psovi, ale i na našem času. Popravdě řečeno, já jsem nikdy nad tím nepřemýšlela. A když mám čas dneska dvakrát denně, tak dneska pocvičím se psem dvakrát, ale pak třeba 2 dny nemám čas, takže třeba 2 dny nedělám. Jo. Takže záleží strašně jakoby i na vašich možnostech. On ten pes vám to jakoby odpustí, když s tím jeden den nebudete cvičit a můžete ho třeba jenom v klidu nažrat. A nebo ho nakrmíte prostě na vycházce. Jo. Je dobrý nedělat žádný striktní scénář, který se opakuje každý den, protože jinak zkouzáváte do nějakého jakoby stereotypu, který vlastně nějaký úplně dobrý. A je dobrý si připravit nějaký tréninkový plán na týden nebo využívat toho stavu, v jakém ten pes je ten den a vymýšlet to? Pravdě řečeno, tréninkový plán používám a je dobrý ho mít, protože přemýšlíte nad tím, co s tím psem chcete dělat. Nemusí být naprosto striktní, dneska udělám to, zítra to, pozejtří tamto. Ale ten tréninkový plán může být zaměřený na to, že si řeknete, že každý týden to malý štěně vezmete do jiného prostředí a tomu představíte. To je už sám po sobě poměrně dobrý tréninkový plán. S tím, že potom s tím pejskem třeba jakoby, cvičíte, pocvičíte nebo popracujete s ním doma a jednou s ním popracujete potom nebo denně s ním třeba pracujete na nějaký vycházce. Tak dostali jsme se k závěru druhého dílu, tady cvičení s Pavlínou Bohunovou. Moc děkuju, že jste doposlouchali až sem a dopoukali. Pokud se vám naše videa líbí, tak určitě budeme rádi, když budete odebírat náš kanál, případně srdíčkovat, sdílet mezi kamarády, kteří mají taky pejsky. A určitě bych vás moc ráda pozvala na shlédnutí dalšího dílu, který bude bonusový, prakticky ukázaný všechno to, o čem jsme si povídali. A pokud se vám povídání Pavlíny líbilo, tak máme s ní natočené 2 podcasty, takže určitě mrkněte i na naše podcasty. Díky a ahoj. Ahoj.